Hezký dobrý večer přeji opět po týdnu vám všem divákům televize Barrandov. Je tady další díl pořadu Můžu dál. Tentokrát, možná jste to někteří poznali, jsme nedaleko Prahy, jsme v Uhříně vsi. Tady totiž žije jedna oblíbená, národem milovaná česká zpěvačka společně se svým manželem. No, za malou chvíli uvidíte sami, vy si možná říkáte, co to mám v ruce. A víte, že pokaždé nesu dárek, víte, co to je. Tohle je roztomilá hloupost, kterou jsem sehnal, protože k tomuhle manželské páru prostě patří a myslím, že ji určitě budou potřebovat. Ale myslím, že to bude překvapení i pro ně. No nenechte si to ujít. Já se jdu zeptat, jestli můžu dál a vám všem přeji hezký večer. Kony, vidíš, jak už to tam rezaví. No, já to musím ještě stihnout, než bude hnusný počasí. Ještě si musím tady natřít branku na ptáka, teda toho. Ona to, už, je, to je budka spíš, to je než budka, branka na ptáka. Branku ano. Už mám natřenou. Ovšem ten zpěv, ten byl hrozný. Ale ty nohy dobrý. A nohy dobrý. Já už všem říkám, že to není tak, jak to bylo. Ráno po ránu, kdyby mě někdo viděl, tak taky se trošku zhrozí. A už jsem začala kupovat ne S-ko, ale M-ko. Možná dostanu vynadáno, že zaklepu u špatných dveří, ale tady nikde není žádná vizitka. Tak já tohle bude asi světlo. Jdu klepat. Haló, můžu dál? Tak vypadá to, že dnešní návštěva končí. Nikdo není doma. No počkejte, jsme se domluvali. Haló, můžu dál? Jste Můžeš, doma? Můžeš, ale tady. Aha, já tady klepu jako blb, prosím. No, ty jsme trošku nahlouchli, my bychom to neslyšeli. Tak, dámy a pánové, milí diváci, hajdy Janku, ahoj, čau. Tobě to sluší. Takhle chodíš normálně doma, jo? Hůř. já jsem se trošku načančala, když jsem věděla, že přijde. Krásně načančaná, můžu dál, krásně. Hele, máte úžasně natřenej plot. No to jsem natírala já, před 14 dny. To jsi sama natřela? Sama jsem to natřela. No, ale nezavírávám to. Tady ty stejká ta barva, to se mi taky stává, to mě vždycky strašně štrává. A to není ale z té druhé strany vidět, víš? To nebudeme říkat. Navíc jako já jsem, když jsem to tady hezky natírala, všichni sousedi tady chodili a objednávali si mě, že by taky potřebovali natřít plot. A? Nic. Chceš, že končíš se zpěvem, ale až jako stárnoucí zpěvačka nebudeš mít kšefty, můžeš chodit na tíno. Mě totiž ještě čeká natřít balkóny, vidíš, jak už to tam rezaví. No, já to musím ještě stihnout, než bude hnusný počasí. Ještě si musím tady natřít branku na ptáka, teda toho. Ona to, už, je, to je budka spíš, to je než budka, branka na ptáka. Branku už mám natřenou. Budku na ptáka si musím natřít. Ano, ale tahle ta dáma mě zajímá, co to je, kde jsi ji vzala, to je krásný. Tu jsem koupila i Voškovi. On má tam za oknem rotopet, tak aby měl hezký výhled. A když je hodnej, tak jí sundáš a sedneš si sem sama. Ne, to ne. Nedávno jsem mu ji umyla, jsem vzala vapku a trošku jsem ji ojela, protože byla už taková trošku jako jeta. To nebudu komentovat, jdeme dál. Jo. Prosím tě, hele, já nechci být javit, ale hortenzie. Tady ti to nějak jako usychá. Ne, to tak je, podívej, jak už to tady, jako zase, příští rok bude krásná, až přijdeš. Krásná. A můžu mrknout na zahradu, jako natírat umíš krásně, ale jakási zahradnice bych se mrknul. Jo? Tak běž. Jo. Jenom na chvilku, nebo já budu hodnej. Pojďme. A já nejsem žádná zahradnice. Já jsem dokonce stihla zavolat panu zahradníkovi, aby nám taky trošku posekal trávu. Takže ty jako... jsi tak šikovná, že zavoláš zahradníkovi, aby posekal? No, napíšu mu SMSku. Holka do nepohody. No, krása, poslyš. Hele, dřevo sama si štípala. Sama. My jsme tady nechali zbourat dva stromy a aby to tady tak jenom neleželo, tak jsem ho poštípala. Ivoš mi koupil na narozeniny sekírku, takovou velkou, ukážu ti. A tam mám špalek, tam nám zůstal z jednoho stromu. Pak si tomu nevěřím, ty jsi opravdu takhle holka do nepohody. Jo. Ukážu ti fotky, já jsem to dokumentovala všechno. Ale tohle už by si měla ostříhat možná. Ne, to ostříhá špan ten. Jo, ten jakou posíláš SMSku, ten zahradník. To je zlatý déšť. Jo, a není to zlatice? Ne. Teď dělám chytrýho, víš? Ano, je to takový to, co mi jsem konečně se blízko. Ale že? My to tady máme schválně tak, protože my nemáme ze sousedama žádný plot, tak jako víš, aby jsme měli trošku stínění. Jo, vy nemáte plot? My nemáme plot. A to jsou kamarádi teda nějaký, nebo? My se máme rádi. To se málo kdy vidí dneska. Ale mě zajímá ten špalek, co to je támhle to. Který špalek? Špalek, no ten na to štípání, ten no vidím ten. Vzadu. Ale pro to byl modřín. Je to, já vím, ale tahle ta zvláštní věc, která tady svítí, co to? Jsem si objednala. Ne, to v noci mění barvy. Jo. A já jsem se představovala, na tom obrázku to vypadalo jinak. Jo.
tak jsem to tady tak uklidila. A to se ti jako líbí, jo? Nebo to je, no tak to je jedno, no. Tak když tak už to objednala, tak nepoš 20 peníze. Hele, krásný, akorát to je tvůj špalek. To je můj špalek. Ale tady to normálně tak jako stojím. A takhle, a to se zbíhá u hříněves, ne? Jako když... Ne, ale fakt jako musím teda říct, že dneska mají jako úžasný výmysly ta sekírka. No. To fakt jako, že jednou zatneš a to se rozletí. Oh, boj, to je... co máš? Ne, to je překvapení, to já ti řeknu potom, Ale mě by nikdy nenapadlo, že ty chodíš do těchto hobby marketů a zajímají tě jakoby sekery a věci na zahradu. No víš co, já třeba nesnáším práce, které jsou takzvaně nekonečné. Jako mytí nádobí. Hrozný. Ne. Ale posekat jako strom. Úžas. Víš co, vidíš tu hromadu kolem sebe, jak to roste? To už jich tady moc nemáte, jako víš, jako, to těch moc nezbývá, si naštípala dva. Ještě přijde pan a ještě nám tam to upraví, on nám tam jakože tu. Jasně, a ty budeš štípat. Já budu štípat. Jo. Hele, tohle to mě zajímá, Koutek, co to je, co sbíráte keramickýho, abych věděl, co příště přinést na návštěvu. Prosím tě, no, to nemusíš ani, máme docela dost. Tak když něco dostaneš, tak to šoupneš takové jako. No, já hodně zpívám v takových těch ústavech, nebo pro takové ty mentálně postižené a oni mají takové ty chráněné dílny, kde něco vyrábějí a většinou mi takhle něco dají. A protože já nemám srdce to prostě vyhodit, no tak si jsem si tady udělala takovou galerii. Ano, a teď už si naši diváci říkají, nechoďte po zahradě, ukažte nám ten jejich barák. Víš, co mě zajímá, proč jste v Uhříněvsi? Proč zrovna vy k tomu máte nějaký vztah, když jste šli jakoby z Ostravska sem? Nebo ne, my jsme šli z Ostravska do Všestar, ano. Což je taková vesnička tady kousek. A tam jsme u stejné firmy si nechali postavit dům. Ono to bylo tak, že já jsem měla nějaké nabídky do televize, blablabla, a už říkal, nemůžeme bydlet v Ostravě, jezdit, natáčet a to. Tak někde četl nějaký inzerát, četl ho v dubnu a bylo tam napsáno, že Vánoce v novém. To se ti líbilo? Mně ani tak ne. Ale Ivošovi, hned jsme tam šli, hned jsme si objednali dům, hned jsme se tam stěhovali 16. prosince. Nikomu nedoporučuju se stěhovat na zimu, strašná práce, hrozný. Vánoce byly na kufrech a na krabicích. Tam jsme ale vydrželi jenom 4 roky nebo 3, protože on ten dům byl relativně malý. My jsme si mysleli, že nám dvěma stačí, ale protože oba dva jsme veverky a furt něco schraňujeme a sbíráme, tak se nám to tam už potom nevešlo a zjistili jsme, že potřebujeme větší dům na poschodí, protože přece jenom taková ta intimní zóna v tom, my jsme měli jako bungalov takový, jasně, víš, jasně. Jako všechno dole, tak ta intimní zóna nahoře nám trošku chyběla, tak jsme si potom to tak nějak vyměnili, našetřili, vzali hypotéku a přestěhovali se do Hořiněvsi. Ideální místo pro návštěvu, veverky schraňují věci, teď máme barák plný věcí, tak se tam půjde podívat. Hajde, no už možná chystám, že se brzy přestěhuje, už to jsou nové. Už je to malý. Ne, hele, já se budu vyptávat, samozřejmě naši diváci to mají rádi, že se tak zeptám občas na něco. Kdybych šel přes čáru, jo, kdybych se zeptal na něco, co už nechceš, tak mávni nebo hodně do bazénu. Neboj. Se zeptám na něco, co už je vyloženě netaktní a nechceš odpovídat, tak mě schoď do bazénu, můžeme se tak domluvit? Buď to tě vyhodím, nebo tě schodím. Nevím, co je lepší. Hele, ale ty se ptala, co je tohleto. No. To je dárek, ale to musíte být u toho s Ivošem oba dva. Kde máš Ivoška? Doma? Já někde. Nevím, on tady někde poletuje. Jo? Tušíš, co to je? Neříkej to, ne, to je ne. Dárek pro to vás. To bude nějaká skládačka. Pucle. Chytrá, no. Zpěvačka, no. Tak prosím tě, jdeme dovnitř, hledáme Ivoše Pavlíka a předáme dárek. Tak pojď. Ivoš je tu. Dobrý den, Ivošku. Ahoj. Já tě zdravím. Děkujeme za vlídné přijetí. Já jsem se k vám malinko vetřel i s našimi diváky na návštěvu. Nevadí? Nevadí. Vadí. Ne. Teď už je pozdě. Hele, ale nesu vám dárek. Já jsem z toho nadšený, protože jsem objevil, že něco vůbec takového existuje. Vy se na to koukáte, jako jsem se koukal já, když jsem to viděl prvně. To je věc, kterou si zasloužíte. Víte, co to je? Vím. Fakt to víš, co to je? Vím. Vzpomínáte si, když jste byli kdysi hosty, sejdeme se na Cibulce, ano. A já jsem se ptal, co vás štve jednoho na druhém, tak si mi tenkrát řekla, že... Že Ivoš neustále každý den nosí nové igelitové tašky. Ano. A že už to nemám kam dávat, já vím, to je zásobník. Ano, hele, to je geniální věc. Ano, milí diváci, pokud jste to ještě nevěděli, já taky ještě ne, podívej se, jak jsem šikovnej, ještě tohle. Tak já to máš naopak. Jak to? Ne, správně to? No ne, tak jako jak tam budeš dávat ty sáčky?
dobře, jsem sice zpěvačka, ale tak jako úplně blbá nejsem. To mám za to sekání dřeva, veď? No dobře, hele, tak to je pravda. Hele, takhle, jo? Já jsem myslel, že takhle se tam hází a že se ne, to přikoupí. Ne, ne, protože to bys pak to vzal a oni by ti všichni jako, víš? Chytrá zpěvačka. No, prostě zásobník na igelitové tašky, tam to házíte, takhle si je taháte, Ivošku, a můžeš každý den z krámu každou věc v jiný igelitový tašce. A proč tam je tolik těch děr? No, protože to bude jako plný, víš, a ty můžeš takhle jenom jako vytahovat. To bude plný velmi rychle. Jo? Jo. Jo. A já ho mám, ale růžový. Jo. Tak máte ještě jeden. Ne, když se dostáváme k tomu rodinnému životu a sedíme takhle tady v obýváku, jak se vám tak spolu tady žije? Co? Ivošku. Mám říct plus nebo minus? No, řekni, jak to, řekni, jak to cítíš. Já pak budu šťourat, víš, jenom na začátek. On bude šťourat a většinou pak... to je plus. Ale někdy je to minus, ale to se uklidní. No. Ale to není tím, že ten barák je špatný. Ne, ne. Ne, to je osazenstvem. No, no to je tím mojím spolubydlícím. Vy jste roztobili, jak tak cvrlikáte vedle sebe. Mně jde o jednu věc, protože vy jste v současné době, troufnu si říct, jeden z nejstabilnějších párů, jak se říká dneska, českého showbiznisu vůbec. A jde přece tenkrát, když jsi si Ivoše brala jako mladinká holka, Barda, známýho, slavného, to ti přece museli brát, jako říkali si, hele, holka je zlatokopka, chce aby měla kariéru. Ještě se neříkalo zlatokopka. Jasně. Holka je vyčúraná, ta ví, za kým jde. Ale my jsme se nevzali hned, když jsme se seznámili, že my jsme napřed spolu žili takzvaně na psí knížku asi 8-10 let a pak teprve, jako Ivoš řekl, tak jako není co dělat, tak uděláme svatbu. Jako jste měli víkend volnej, tak jste tak, do toho tak nějak, to bylo, tak, nějak, tak nějak to bylo, no, tak nějak to bylo, takže jsme se vzali, takže jako my jsme to měli předtím jakože vyzkoušený, jak to funguje nebo nefunguje. No a dneska jste spolu teda už kolik, 30, kolik? Když to počítám i s těma lety, když jsme neměli ten papír. No, tak bez papíru je to... Tak i bez papíru to bude takových 33, 4, my moc ne... Tak nějak jako, tak nějak... to říkat skoro 40 let. No to ne, to přes, 30. Tak přes 30. Přes 30. Přes 30 let. No. Ivošku, tvoje tak jako záliba ve zpěvačkách, o té se ví, vzpomeneš si, když jsi prvně viděl Heidi, co tě na ní fascinovalo? Bylo to tak jako, že to tam blízklo a že jsi hned řekl, tuhle holku chci mít doma až do 80? Jo. Matka, co? Teď se to dozvíš právě, ne? Teď ti vyzná tu lásku. Jo, jak to bylo tenkrát? To bylo tak, že jsme šli po ulici proti radnici v Ostravě a ona šla před náma naproti a můj bubeník říká, Čeče, tam má krásný tenký nohy, já bych si ji hned vzal. Tak co mám to udělat? Jo, no tak to vzniklo. No ale ještě předtím mě slyšel zpívat samozřejmě, i když... Ovšem ten zpěv, ten byl hrozný. Ale ty nohy dobrý. A nohy dobrý. Tak jako, víš co, on měl předtím Věru. A po téhleté zpěvačce každá zpěvačka je hrozná zpěvačka, že jo? Takže já jako si myslel, že řekneš, po téhle zpěvačce každá zpěvačka má hezký nohy. To jsem se ne, jako, ne, já teďka mluvím o hlase a o tom. Já jako samozřejmě vím, co mě ta příroda nadělila tady, tak jsem ho uhnala na nohy, no. Na zpěv. A jak se to změnilo po letech? Nohy versus zpěv? Co je? Já si myslím, že pořád je pořád stejný. Což je dobrý. To nevím teda, tak já se tak snažím. No. Ivošku, specifický život se zpěvačkou, toto není normální soužití, jako kdyby si měl doma ženu normálního povolání. Jaký to je mít doma zpěvačku? Je to kunst. Jo? Už sám o sobě. Protože ženský sami o sobě jsou zajímavý případ, jo? Ale zpěvačky to je obr zajímavý. V čem je to jiný? Ale my zatím jsme poslouchali, jak krásně Heidi natře plot, jak pěstuje na zahradě, že hospodyňka úžasná. Sekám dřevo. Co? Seká dřevo. Jo. Ale je zas pravda, že má úplně jiný vztah, nejen k té muzice, ale i k lidem, protože vystupuje na jevišti. A u Heidi zvlášť se to dá říct, protože ona má ráda i děti. Tak čili všechno, co jsem si představoval, to tady, to ona má. Mm-hmm. Umí vařit trochu. Trochu. Někdy říkám, už nevařím, je dobře. No, ty to říkáš tak úžasně, že člověk nikdy neví, jako kdy to říkáš vážně a kdy ne. Ale počkej. On pořád mluví vážně. Jo? Teď, co říkal, tak to bylo všechno vážně. Jo? No. No a počkej, zpěvačka doma,
před koncertem. Heidi má večer velký koncert, ne takový to běžný vystoupení. Zašije se na prvním poschodí. Můžeš na ní mluvit, nebo to je úplně jako... Ne, ona bálí. Když někam jedem, tak ona od 2 hodin odpoledne, asi do 5, si balí věci, co si má vzít. Kolik kalhotek a kolik takových těch propriet, které potřebuje na to jeviště. Já říkám, už si za 30 minut. No tak a pak se naloží do auta a jedem. A to je každý den skoro. Ale vy jste úžasný v tom, že, jak se říkal, jeden z nejstabilnějších párů, jste snad jediný pár, který jsem zažil, když se tak jako občas potkáváme na kšeftech, na plesech a tak podobně. Já jsem Heidi nezažil, že by přijela sama. Vždycky, když vím, že vystupuje Heidi, Ivoš sedí v šatně, ohlídá to, je tam s tebou. Jaký to je? Impresario. Jaký to je zázemí, jako když máš toho chlapa tam, ochrání tě, bodyguard, no, ohlídá ti to potom, já nevím, u zvukaře všechno? To spíš, no, on je taková ta šedá eminence vzadu. Šedá eminence vzadu. Ano. My chodíme spolu nakupovat, my chodíme spolu i k holiči. Počkej, a kdo se nechává jako kadeřit? Jako, no když já, už tam jste tak hloba. No jasně. My máme takovou, ona už ví. No, on mě natře jako barvu, mezi tím, než mi to se zabarví, tak ho ostříhá. Natře i vošebře normálně má havraní černý vlasy, nechá se barvit po 80 takhle. Tak ostříhá jeho, pak mě ostříhá to. Mezitím Ivoš si zajde na pedikuru. No my chodíme spolu prostě všude. No. Promiň, říkala jsi, Ivoš si zajde na pedikuru? No to je všecko v jednom salonu. No, to chápu, že tam vychodíš na pedikuru. A ty ne? Ne, to jsem nikdy nebyl. Ještě jsi mladý. To jsou nožky pedikura. To jsem pochopil, zase jo. Jako to vím, ale no. Zase jako děl bych, jako, já si to jo, tak jo, jako... Jo, to úžasně se chodí. Co já se všechno nedozvím. Hele, já tě tam Heidi, někdy vezmu, jestli chceš. Jdu s váma, Heidi, ale my jsme se domluvili předtím, že když se zeptám dneska na něco netaktního, tak mě okamžitě schodíš do bazénu. Ano. Teď je bazén dostatečně daleko, tak si troufnu se zeptat, já se tamhle koukám, vy tamhle máte, můžu jenom gramofonový desky. Já tam šáhnu. A teď nevím, jestli to teda není příliš intimní otázka. Gramofonové desky Věry Špinarové. Věra Špinarová. Sama Věra Špinarová. Sama ne, někde no, seš jsem tam taky, i seš já. Tam někde. Hele, seš tam taky. Pavel Bartoň. ano, to je tvoje generace. To ale prostě teď se teda zeptám jako bulvární otázka, abych čekal, že jako nová manželka vemeš špinarky a vyházíš je z bytu, nebo si je pouštíte. Můžu se zeptat na to, po našem dlouholetém přátelství, jak to dneska máte? Jakože bejvalka současná, vy už to tak asi neberete? No už to tak nebereme, myslím si, my si voláme, Věra občas zavolá. Chystají se kšefty s ní. Chceš opravdu něco, co ještě nikde nezaznělo? Chceš to mít ve svém pořadu Ježiš, teďka? No, samozřejmě. Milí diváci, něco, co ještě nezaznělo. Na téma Věra Špinarová a Heidi Young. Ano, a já mám dovoleno už to říkat, jo. Ano. Takže pozor. Není to můj nápad, není to Ivošův nápad, tenhle ten nápad vzešel z managementu Věry Špinarové, to znamená od Adama, což je vlastně syn Ivoše a Věry, ano. Který teďka dělá manažéra a hraje v kapele a přišel s nápadem, jestli bychom neudělali s Věrou společné turné. Kdy to bude, kde to bude? Je, počkej, já tam koukám ještě na tu jednu desku. Ano, milí diváci, plakát už máme hotovej. Ano. Takhle to bude vypadat. Holky v nejlepších letech. Pracovní název tohoto turné je Ženy Ivo Pavlíka. Počkej, a jenom manželky nebo všechny ženy, které prošly? No zatím jenom manželky. Ne, ale Ivo vždycky říkal, Ježiš, když, jsme se poznali, nebo když jako už to začalo normálně fungovat, že jsme se spřátelili a to tak vždycky říkal mě, že ho strašně mrzí, že ještě nestihnul nějakou černošku mít za manželku nebo za partnerku. To bylo trio. Že jsme měli úžasný trio. Tak teď se mu to trošku povedlo, protože budeme mít takový jakože Pavlík family. Hele, to je dokonalý nápad, to je úžasný. No, je to ještě dlouhodobá záležitost, ale protože Adam s Věrou plánujou hodně dopředu, takže turné se chystá na říjen 2017. Krásný, máme se na co těšit. Doufám, no. Takže já dávám dohromady novou kapelu, nebo novou, staronovou kapelu, protože Adamová vize je, že Heidi bude zpívat se Supernovou jako kdysi, a my jsme se jmenovali Heidi a Supernova Ivo Pavlíka a Věra má kapelu Adam Pavlík Band nebo nějak tak, takže tak
Ti Pavlíci tam prostě budou. A tam bude sedět i Ivoš na trůnu a bude sledovat své ženy a kontrolovat je. No, my jsme se samozřejmě ještě je všecko teprve v jednání a v takových jakože přípravách, takže se domlouváme. Byl takový nápad, že by Ivoš zahrál třeba jednu písničku se mnou, jednu s Věrou, aby se i na tom jevišti. No, uvidíme, uvidíme. Jako všecko se to tak jakože... Úžasný. Ale měla jsem povolení to jakože už do médií říct. A tady to bylo jsem, prvně, ano, jsem pyšný, že to bylo v Mužu. I když jsem teda čekala, že s tím teda vyjede prvně Adam s Věrou, protože opravdu chci říct, že to není můj nápad, aby to nevypadalo, že se chci nějak jakože drápat po Věřiné slávě, to v žádném případě. Podívej se, jestli nás Věra Špinarová pozve k sobě domů v pořadu Mužu dál, rádi přijedeme. Já si jenom teď, když byste byli, Maniko, slyšíte to? Ne. Teď to bylo, počkej ještě. Teď? Neslyšeli jste dět? Já jsem chtěl taktně upozornit, že už mi docela kručí v břiše. Jo? Já nechci být nějak netaktní, ale většinou jsme zvyklí, že když přijdeme někam na návštěvu, tak víš, dostaneme něco k jídlu, k pití, my už jsme tady nějakou tu chvilku, že bychom něco... My tady máme strašně moc dobrý hospod kolem dokola. Můžeme... No počkej, tím narážím na to vaření tvoje, jak Ivošek naznačil, že bychom něco, že bychom se podívali do tvé kuchyně. Ne. Máte vůbec kuchyň jako v baráku, nebo to jste opomněli? Je tam. Je tam. No a dalo by se něco, nějakou takovou jako specialitku Heidi, Janku, tak nemusí to být španělský ptáčky nebo nějaký jako svíčková, anebo... Ne. Ne? Vůbec nic? Nějaká studená kuchyně? Úplně klidně v tomhle horku, geniální, já tě odvleču do kuchyně. Milí diváci, já vždycky říkám, připravte si papíry a tušky a myslím, že dneska ani nemusíte, až tenhle recept to dáte z hlavy. No. Heidi, Janku, jdeme do kuchyně. Ivošku, neboj, bude jídlo. Jo, objednám sanitku zatím. Já si pamatuju tu gramofonovou desku, jak jsi tam měla takový ty s tím zadečkem. No to zaujala i mě. A to už je co říct. Ivošku, a ty jsi mi sebral brejle. Ne, tak si je nechej. Jo takhle, vy jste dobrá dvojka, máte jedny brejle? Ne, my máme hodně brejlí, tak jakože různě rozesetých a tak jako pořád je nemám. Ty nevidíš a Ivošek neslyší, tak šup na to. Já jsem říkala, tete, já už noční košile nepotřebuji, já spím v zimě i v létě nahá, protože mi je furt horko zima. A ona říká, o to jsou ty večsle. Ano, tak to jsem já slyšela jako děcko, že? Milí diváci, můžu dál něco, co jste opět ještě nevěděli. Heidi byste čekali, já nevím, na písčité pláži, v plavkách. Heidi byste čekali v rozestlané posteli, v intimu. Ovšem, teď něco, co jste možná ještě nevěděli. V rozvařené kuchyni, Heidi, Janku a milé hospodinky. Tohle je recept, který, myslím, můžete směle nabídnout svému manželovi a své rodině k sobotnímu obědu. No to a ne, pokud to ne. Uděláte, já si myslím, že hned v pondělí jde zažádat o rozvod. No, tak jo. Co jsi připravila? Říkala, že budeme u trouby, ale jako opravdu přijdem a plotna studená. Přece ale... nebudeme u trouby zady. Jo, takhle ty to máš vymyšlený. Já jsem věděla. Ne, a já vidíš, že jsem už trošku začala, ale vy jste přišli nějak brzy. Já jsem totiž zvyklá, že všichni ti, co přicházejí natáčet ke mně domů, no, tak chodí s hodinovým zpožděním. Já jsem vám začala chystat jako jednohubky, no ale nestačilo. Já jsem právě, my většinou chodíme na naše natáčení celkem hladový a já jsem právě chtěl říct, to vypadá na jednohubky. Čili to je jako příloha k tomu masu, co se peče, nebo co? To je jako ono. Píchej. Zeptám se tě, ano, milé hospodinky, recept, že tam určitě bude nějaká vychytávka. Ne. Taky ne. Čili jednohubky Heidi, Janku vypadají jak? Píchej. Koupíš rohlík? Až takhle složitou věc? Dobře, tak... Ti svěřují tu nejsložitější věc. Ne, v jednoduchosti je krása dneska ty kuchařské pořady. Milí diváci, to je strašně složitý, tam se flambuje, tam se... Tohle je jednoduchý. Bych mohla vyhořet tady. To jako, ne, jako, já vím, na co stačím, takže jednohubky, krásný, barevný. Počkej, čili to, co říkal Ivoš, jakože se stravujete v restauracích, to je opravdu pravda? Jako, to je opravdu pravda. My tady máme báječný restaurace. Asi chceš, vezmu tě tam. Počkej, a každý den chodíme někam, jo? Hlavní jídlo, jako hotovka, víš, jako, o čem mluvím, takový jako, jo? Jako doma nebo tam? Doma. Jako, jak až jdeš daleko? Uděláš svíčkovou nebo uděláš opravdu špenát s vepřovýma výpečkama nebo končíš už smažených vajíček? Jako... Já udělám cokoliv. Jo. Já udělám cokoliv, akorát vždycky začínám s něčím, že třeba začnu vařit guláš. No. A ke konci je z toho úplně něco jiného než ten guláš. To je úžasný. A jak to třeba končí? Jako? No já to s ním...
Ivoš ne, ale já jo. To jsou taky ty recepty, které končí větou za stálého míchání lijeme do toaletové mísy. No ale ne, jako ono to chutná dobře, akorát to není guláš. No, ale já vidím, že teď už je to vychytané, ale milí diváci, podívejte se, já bych jako, abych aspoň jako našel na tom receptu něco. Některé jsou s okurčičkou a některé jsou s rajčátkem. Jo, co? No, čili... a to jsem ještě chtěla udělat jako pomazánku ze sardinek. No, jo. Fakt jste přišli brzy, jo? Jo, jo, jo. Čili nakrájíme rohlíky. Ano, rohlíky... ne, koupíme rohlíky. Pozor, to jsou ty, které Ivošek dneska ráno přinesl čerstvé. V igelitové tašce. Ačkej. V igelitové, no já jí mám tady igelitovou tašku. Mm-hmm. Ovšem pozor. To jsme se opravdu trefili. A už jí máte plnou. Ano. Čili víš, o co jde. Ano. Roztomilá blbůstka. Ano, tak koupíme rohlíky. Koupíme rohlíky. Rohlíky nakrájíme. A ozdobíme. A ozdobíme. A opícháme. Ano, a opícháme a jednohubky jsou na světě. Tak. Tak já bych možná jako v rámci zkvalitnění našeho programu opustil téma vaření. Možná taky budeš radši? Se ti nelíbí v naší kuchyni? Ne, je to krásný, ale víš, jako riskujeme, že se na nás dívá nějaký kuchař a raního mrtvice, promiň, ale mě fascinuje tadyhle ten nákupní lístek. To bych u tebe nečekal. Sádlo, pití, mléko, kafe. Kafe, mlíko, chápu, pití samozřejmě taky, ale na co ty v kuchyni, kdy jako nevaříš, na co potřebuješ ty v kuchyni se svojí tajlí sádlo? No, ale já když občas vařím, jo? No. No máš sádlo. No, koupila, to musím vymazat. No já občas vařím, jako, ale já totiž, víš co, já když vařím, ano. Mám třeba tady polévku. Prosím, můžeš to ještě jednou ukázat, protože já ti nechci líst do ledničky, nejsem doktorka Cajdhamlová, ale prosím vás, jenom takhle to vypadá, když Heidi Janku uvaří polévku. A to má Ivoš na týden? Nebo ne, to mám já, to je zbyteček. Takhle jí zpěvačka populární hudby? Ano, takhle jí zpěvačka populární hudby. Ano. Aby byla pořád jako štíhlá. A to ti stojí za to? No tak já jsem neuvařila jenom tady tenhle, jakože tuhle tu. Ale vypadala si, že se chlubíš něčím, co se ti jako ne, extra povedlo, že... Ne, proto já ne, já ti, ježiš. Bude dobrá hud jednoho. Já slyším teď divačky, jak říkají, ježiš, to je patla ta Heidi, ježiš, já to vidím, ten můj starý vyhodil, no. A ty chlapi koukají zase a říkají si, hele, ta může vařit jakoli s těma dle nohama, může klidně přismáhnout ty jednohubky. Proto si to dovolím s tím. No a škoda, že nejsou vidět za tím pultem ty nohy. Nejsou. Ne, ale já ti to vysvětlím s tím vařením, jo. Já docela vařím i ráda a neříkám, že dobře, to ne, ale vařím ráda. Když mám na to čas, tak vařím ráda, ale neumím uvařit jenom pro dva lidi. Jo. Mně vždycky něco zbyde. Polévka. A já pak tak dlouho chodím, dokud ty zbytky nesežeru. Ano. A pak si nemůžu stoupnout na tu váhu, protože to jsou hned 2 kila nahoře. To je strašný. A na mě teda 2 kila jsou hned. No jo, holka, ale přejdu k dalšímu tématu, nemám co píchat, promiň. Jako tady, promiň. Tady jako sypeš sýr a já jsem tady úplně, se, už mám vožmoulaný to párátko. Ale opět hodně do bazénu, jestli to bude intimní otázka. Jsme tak domluveni, až taková padne, hážeš mě do bazénu. Ano. To jsi si zavinila sama. Protože kdyby jsi udělala imidž v těch 20 jako taková jako prdelatá, vošklivá zpěvačka, nevím, nechtěl jsem jmenovat a tu můžeme, ta se na nás nekouká, tak to máš jednodušší, ale ty jsi halt od začátku ten sexy symbol. A když jsi teda chtěla, aby se tě ty chlapy lepily po těch vojenských skřínkách, tak potom... A já jsem to nikdy tak necítila, že bych byla sexy. Já jsem se sama... A teď jsi tak jako kdo v českém showbiznesu, teď prosím tě, když jsi byla... Já si pamatuju tu gramofonovou desku, jak jsi tam měla takový ty s tím zadečkem. No to zaujala i mě. To už je co říct. Teď jsem ti vysekl velkou poklonu. Ne, ale jako ono to tak nějak jakože vyšlo. Jasně. A já jsem to nikdy ale necítila, že jsem sexy symbol. Já jsem si to na tom jevišti užívala v těch kraťasech. A nedělalo ti to dobře, užívala, když vylezeš do dneška na pódium. A já jsem to viděl několikrát, ty chlapi opravdu na plese kouknou na tebe. Řeknu ti to, dneska mě to dělá dobře. Že jo? No, ale tenkrát jsem to nevnímala. Tenkrát to bylo tak nějak, jakože tak to tak k tomu patřilo. Já jsem tam pobíhala, ukazovala ty nohy a byla jsem hubená. Já jsem byla hubená takzvaně od přírody, takže já jsem nemohla začít s imidží prostě korpulentní zpěvačky. Ono to přichází až s věkem, což je teda katastrofa. No dobrý, ale dobře, tak máš tu image a teď se najednou, jako jsou zpěvačky, které se přerodí, jsou třeba zpěvačky, které vypadají líp teď jako starší, než byly jako mladší, no. Ale teď ty to musíš udržet. No to je katastrofa. Image tý krásný babi. No já to nemusím udržet, já už jako Kasi, jsem... Promiň, teď začínají ty, kde už není ani okurka, ani rajčátka. Boj, bude okurka. Já jsem...
Tak nějak jako já už všem říkám, že to není tak, jak to bylo. Ráno po ránu, kdyby mě někdo viděl, tak taky se trošku zhrozí. A už jsem začala kupovat ne S-ko, ale M-ko. Já už jsem dorostla do 38. To je dobrá zpráva nebo špatná, já co říkáš teďka? Jako, no pro mě se, že jsi se zvětšila nebo zmenšila? No. Zvětšila, no ale tak máš na to leta taky. No právě, já to jako beru jako že normální, ale ti lidi a ti novináři, jo, ona se trošku víš. No a neštve tě někdy, že spíš než by novináři napsali, ona naspívala novou úžasnou písničku, ty máš spoustu nádherných písniček, baladických, úžasných, ale spíš si v novinách Heidi opět vylézá z bazénu. Objevili jsme jí celulitídu, co no, to má na prdelce. No, jako neštve tě, že než by napsali, baba má úžasnou novou desku. Štve. A co s tím naděláš? No nic. Sloustni? A nebo já nevím co. No teď tak už to už mě pak vůbec nebudu. A to chceš udržet teda až do penze, že budeš ten sexy symbol? Já budu asi muset. No tak jako víš co. Ivoš mi říkal, že se zase vracím k Ivošovi. Ty už jíš, jo? Tak já už tak můžu. To mi taky už někdo vyčet. Ivoš mi říkal, že až zjistí, že v 70 pořád zpívám, když se načančá, tak mě bude chodit strašit z hrobu. Dámy a pánové, jednohubky Heidi Janků, možná píchni tu poslední. Já bych možná opustil kuchyni, protože to je asi tak maximum, co jsme tady mohli vidět, že? A jdem se mrknout. Jdem se mrknout za Ivošem. Já bych malinko prošmejdil ten váš baráček, že bychom se podívali, kam nás ještě pustíte. Jako nemusím přímo do ložnice. Ty jsi po obědě normálně tady za tu dobu, co děláš ty jednohubky. Kam nás ještě pustíš? No. Já nevím, ložnice nemusíme, ale nějaká pracovna, obejvák. Pracovnu máme a máme tam klavír. To mě zajímá. Máme tam klavír, máme tam počítače, doufám, že nás nevykradou. Zaspíváš. No, když mi pochválíš ty jednohubky, tak zaspívám. Podívej, nebudu lhát, když řeknu, že jsem takovýhle jednohubky v životě neviděl. Počkej, promiň, to musíme ukázat. Dámy a pánové, byli diváci, toto jsou jednohubky a jejich krásná autorka. No, já jako... To je zátěží s prdelkou. Já tím trošku trpím, že se tady všude vidím, jo. Ale to je taková jako záliba mého muže, že si tě to takhle... No, no tak když nejsi doma, tak mu chybíš, rozumíš? Ale já jsem doma, pořád. Je to jo, ale někam si odskočíš. Ano, tady má Heidi šatno. Ano. Praktický kalendář. Tady, to jsem já. To jsi ty? To je karikatura. Taky krásná. Tady, protože nejsme praští, tak aby jsme se vyznali. Ano, že jo? Ano. Tady jsou taková jako to. Já počkej, tohle to mě zajímá, prosím tě. Tohle? Co to je, kde to je? To si někde to byla? Jsem fotila na jeden kalendář s Jakubem Ludvíkem za plného provozu v kasínu. Bylo velmi dobrý. A tam jsem poprvé poznala moji vizážistku Míšu Ohemovou, která nás mimochodem dneska taky tady krášlí. A jsme oblečenější. Jsme oblečenější. A ona, když mě poprvé viděla, říká, já jsem Míša. A pak jako říká, já vám musím trošku namazat ty bradavky ledem, troška, tak bychom si už mohli tykat, že? Když jsme to spolu tak daleko. To se dělá tohleto, jo? To se dělá, no, aby to bylo tak jako... Ale já jsem věděl, že se toho dneska dozvím hodně, ale tohle už je opravdu moc. Tak, Ivošku, já jsem ti donesla ty jednohubky. Ivošku, je navaříno, je to dobrý, bude oběd. No to mám nejradši. Nic jiného nedostaneš. Prostě, kde to jsme teď? To je nějaká pracovna, zkušebna nebo... To je pracovna, občas, když tady přijede velká rodina, tak se to tady roztáhne a spí tady a jako vnuci, pravnuci. Prostě, jak tě opravuje vždycky Ivča Andrlová, jako ať mluví česky, ne když tady přijede, ale když... Tu. Když... Sem. Je to tam, když sem přijede velká rodina. Pro mě to byla jenom taková jazyková vsuvka, ale Heidi říká, že vždycky opravovat, aby se to naučila. Dobře, a když tady přijede, tak... Když tady přijede ta rodina, tak... Přijedou. Když tady přijedou, to se nesmí říkat? Přijede je dobrý, ale když sem přijede, ne když tady přijede. Ale když oni přijdou tady? Nepřijedou tady. Když přijdou tady, tak by přijeli v Ostravě, oni přijedou sem. To jsou dvě různý zájmena, víš? Dobře, jako... oni přijdou sem tady. Moderátorka, já jsem ta moderátorka. To je ta moderátorka, zpěvačka. Ano, tak vaření a jazykový koutek opustíme taky. Co tady teď zkoušíte zrovna, nebo můžeme nahlédnout, nahlédnout do vaší kuchyně? No, my moc neskoušíme, protože Ivoš prohlásil jednou, že aby mi napsal novou píseň, tak by potřeboval novou zpěvačku. Jako vyměnit, jako no, jasně. Už mu došla inspirace. Ale nedávno, on se mnou pořád hádal, že není možné, aby ženské
psali a tvořili tak, jak chlapi, jo. No, no. A já jsem říkala, ale Adele si píše svoje písničky sama. Říkala, to je možný. Tak jsme si koupili její jakože notové záznamy, ano, aby zjistil, že opravdu to píše Adele. A rovnou si něco šlo, hle, aby tak jako... No ne, tady si to tak jakože hrajem, zkoušíme, no, dobrý, jestli to jakože dám. Jo, ale můžu se tě zeptat, protože u ní točíme Můžu dál, tuším v listopadu že nebo v prosinci. To jsou ty vánoční díly, tam máme Barbru Streisand, Adele a Celine Dion. Vyřídím, vyřídím. Že zdravím a že to tak jako, že si to tady tak pospěvuju. Že by si to u Hříně Psi tak jako. Jo, a že ať se nebojí, že jí jako nebudu konkurovat. Hele, a když už to tak jako nemáme připravený a Ivošek je jako u toho pijána, že byste nám co, když už tam tak sedíš, Ivošku, jinak nebudou jednohubky. Ivošku, a ty jsi mi sebral brejle. Ne, tak si je nechej. Jo, takhle, vy jste dobrá dvojka, máte jedny brýle. Ne, my máme hodně brýlí, tak jakože různě rozesetých a tak jako pořád je nemám. Ty nevidíš a Ivošek neslyší, tak šup na to. Dobrá, hudební dvojka. Everybody loves the things you do. From the way you talk to the way you move, everybody here is watching you, 'cause you feel like home, you like dream come true. But if my change you here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself a night alone, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light, in case is this the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad as getting on. It makes us restless. It was just like a movie, it was just like a song, where we were young. Já tleskám za všechny diváky televize Barrandov. Adele, pěkně si to napsala. Ještě sklousnu a můžu, ne? Já myslím, že to můžeš zpívat klidně i takhle dobrý, dobrý, hezký. No tak jako čili... neumím to. No tak jenom jsem říkal, že zkoušíte. Čili obměňuješ repertoár i možná předtím, že si to tam šoupneš, že... Ne, já se spíš vracím k tomu repertoáru, který jsme začali, když jsem začala v těch 80. letech. Tenkrát mě Ivoš teda psal, to jsem byla jeho můzou. Jo. To, počkej, každý den to mě zajímá, vyplodil. Vyplodil. Jednu píseň. No. A jak dlouho mu to vydrželo? No docela dlouho. No, a co napsal tady Ivošek? Tak Čančání není jeho, tak ne. To je cizí. Ivoško, co jsi napsal? Ivoško, co jsi napsal pro Heidi? Co tady? Co jsi napsal? Musím zavolat na osu. Co je Ivošova písnička? Tak jako to byly ty začátky, já jsem já. Co je? Na grilu je Ivoško. Kuře na grilu. Hnízdovoz, Ruce za hlavou. To s tím hotelem, jak to bylo? Hotel Richmond. To už byla taková jakože další etapa, ale to ještě mohli, psal. To byste mohli kousíček. Ivošku, dáš to po letech dohromady? Ještě nevím. No, tak hele, probnem to. Já vás tady trápím teda. Tak jeď. No ty jeď. Počkej. To je na Čančan. Ne, jak to bylo? Nedůležitý je, když zpěvačka hned na začátku pozná píseň, kterou má zpívat. Takže si ale podle Kila? No jasně. Tak dej. Je jedno místo na světě, kde si jak doma připadá. I když tam vůbec nebydlím, já z něj krásný pocit mám. To je blbý Kilo. Už no a zapomněl. Tak to u nás je. Ano. Já teda já se řeknu, že to je blbý Kilo. Jo, ne, ale já se zeptám možná za všechny diváky na hudebníky, já nevím, co to je to Kilo. Jako to přece nezáleží kilo na tom. Akord. Kilo je akord. Ano. To je Kilo. To je Kilo. Já jsem si právě jako říkal, že záleží na tom, kolik vážíš. Že už to potom... Kolik dostanu.
Ty zpíváš za kilo, tak to je dobrý. Hele, děti, zkoušejte si tady, můžu mít takovou, jako je to návštěva se všem všude, prostě můžu si odskočit u vás někde. No jo, tady. Kam? Tam. Rovně doprava. Rovně doprava. A pak ty dveře naproti. To je tam takový hezký nápis, ale toho si nevšímej. Klidně můžeš. Já se kouknu a my si. Jo, tak čau. Jo, odskočit, žádný odskočit. Já jdu malinko vyzvídat a vy pojďte se mnou. Mě docela zaujalo, že tady nemají k sousedům plot, tak bych tam jenom tak jako jemně mrknul, že bych něco vyzvěděl, jak to tady chodí. Někdo tam je, hele, možná mě vyhodí, ale risk je zisk, jdeme. Můj syn jako je starší, měl teď letos 59 a jeho měla jako Chladila a ona byla jako Simonova. Jakou zpěvačku z českého showbiznesu nejvíc nenávidíš? No tak na to ti odpovídat nebudu, ale hlavně já se návidím s každou. Jak ty to, Heidi, děláš, že tak skvěle vypadáš? Pardon, já se omlouvám. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já se omlouvám, ale mám to povoleno, že jsem smím přijít. Můžu na chvilku? No, samozřejmě. Já jsem Aleš Cibulka. Dobrý den. Vy jste? Já jsem Ruda Darín. Ruda. Rudo, můžu se zeptat? My natáčíme vedle u Heidi Janků, u Ivoše Pavlíka. Já jdu malinko tak jako vyzvídat. Máte to tady hezčí? Vy se o to staráte líp, o to zahradu? No, moc ne. Já jsem teď to trošku zanedbával. Jasně, bývalo to jasně. Lepší. Hele, já jenom tak jako opravdu jdu šťourat. Heidi mi tvrdila, že je taková jako ne záhradnice, ale tak jako stará se o ty keře, seká dřevo, že by sekala trávu, to netvrdila. Je to pravda, jako zahlídnete jí, že tam něco zpěvačka ano, dělá? Je to pravda. Fakt jo. Je to úžasný. Člověk by to do ní neřekl, ale ona zvládne i štípání dřeva a tak dále. Nelhala mi. Nelhala. Určitě ne, já jsem to viděl, já to odpřísáhnu. Jak jste reagoval na to, když jste zjistil, že prostě sousedi budou Heidi Janku? Přeci jenom jako slavná zpěvačka. No, neříkal jste si třeba, hele, to budou mejdany, to se nevyspíme, ne? To jsem si ani nemyslel. Byl jsem rád, protože jo. Jsem ji samozřejmě znal, Heidinu, ale byl rád a byl jsem překvapený, že ji budu mít za sousedku. No, jací jsou to sousedé, řekněte. Jako kamarádíte se. Nemohli jsme si lépe vybrat. Takže je to tak, že opravdu přijde si počít něco, no na vaření asi ne, teda to je pravda. Tak ale to určitě ne, ale občas si k ním sednu na kafe, ale nebývá to až tak často, nechci je nějak obtěžovat. Jasně, jasně. No a ještě mi řekněte nakonec, tak dobře, tak seká dřevo, stará se o zahradu, ale oni mi tvrdili, jak jsou jako idylické manželství, jak to tam všechno funguje. Prozraďte. Ty no, hádky, co? Tam to lítá, ty talíře občas. Vůbec ne. Ani to ne. Udělejte mi radost, řekněte, že jo, nic? Nemůžu vám fakt udělat ne. Radost, protože oni se nehádají, oni jsou milí, usměvavý. Prostě nemůžu říct jediný špatný slovo. Úžasný, ideální. Hele, vy tady máte hodně života, tady vám lítají nějaké letadla, nebo co to je? Lítají tady letadla, no, ale to se s tím se nedá nic dělat. Jasně, tady, ale jinak klídek jinak a krásný. Klídek. Já vás nebudu rušit, abych malinko zase tím keřem pro les nebudu vám to platit. Mějte se krásně. Aleši, děkuji. Mějte se krásně. Já zase někdy přijdu na drby. Ano. Prýma. Mějte se krásně. Naschle. Tak vidíte, stálo to za to, milí diváci. Trocha úsilí a zase jsme se něco dozvěděli, ale vy jste se tady rozrostli. Já vyrostem. Vy rostete, dobrý den, dobrý den. Nejste vy vexleteta? Že to je vexleteta? Je to vexleteta. To byla pomluva. Ne, to nebyla pomluva, ty jsi mi to tak říkala. Tak se to říkalo dříve. Ale já si to od té doby pamatuju. Jo, no to jistě. Ivoš nám je prozradil. Takže vy jste, teta to znamená sestra mojí maminky. Tvojí maminky, ale vexle bychom měli vysvětlit, protože to je moje oblíbená historka, jak to vzniklo. Já se strašně omlouvám, tetičko, ale když mi to Heidi vyprávila, já jsem se tak smál a od té doby to používám. On to prasknul na mě v té televizi, tady Ivoš. No. A tomu se říkávalo, vždy, jak jsme bydleli kdysi v Končicích u Vašky, tak maminka s mojí tetou mluvila, my jsme byli děti, takže to údajně jsme nevěděli, co, že to je údajně přechod. No a co to má jako souvislost s tebou, prosím tě? To má souvislost se mnou, že teta mi vždycky chce koupit na Vánoce nějaký dáreček a pořád mi nutí noční košile. Jo.
A já jsem říkala, tete, já už noční košile nepotřebuji, já spím v zimě i v létě nahá, protože mi je furt horko, zima, a ona říká, o to jsou ty vexle. Ano, ano, tak to jsem já slyšela jako děcko, že? Takže, já jsem porozuměla, co potom to bylo. No ne, jenom, abych to dovysvětlil. No, já už tomu rozumím teďka taky. Ano, no, a to na mě prasku. No a co vy tady u Hejdy, vy sem jezdíte takhle na prázdniny? Teď jsem tu nebyla 5 let a jinak od začátku, jak se tu nastěhovali, jezdím 9 let. 9 let na prázdniny. Já vždycky beru na prázdniny tetu. Ne, víš, jako, pokud někdo jezdí na tábory, teta jezdí do Úřínce. Ano, a pokud můžou, tak tím autem mě svezou, teď už jaksi bych nemohla na ten vlak. No a jinak je mi tu velmi dobře. No to je nádhera. Velmi dobře. Včera jsme byli na výletě, prázdně. Hezky se staráte o tetičku a můžu tetičko chlastáme na vás prásknout. Se Ježíš, tak aby to nebylo jak u suchánku, víš, jak, abys mě nepomluvil. No tak ona návštěva pomalu bude končit, no, taky dost, tak. Že jako... Ivošku, tak. Já se ještě k panu Cibulkovi. Ano, tetičko, tak ano, moc mě těší. Na zdraví. Moc mě těší, moc mě těší. Na zdravíčko. Jsem vás poznala. A když už tady prozrazujeme v našem pořadu takové intimní věci, tetičko, já vím, že u dámy je to netaktní. No, to můžu si poprosit o křestní jméno, tetičko? Ludmila. Tetička, jak vám říkají? Sestřičky na ambulanci mi říkají Ludmilko. Tak já vám budu říkat jako sestřičky na ambulanci. Na ambulanci Ludmilko, můžeme prozradit, a to je možná tajemství toho, proč Hejdy vypadá tak, jak vypadá, kořínek toho vašeho rodu. Já to řeknu taktně, kolik vám je? Klidně. Jo? 2016 mi bylo 85. Let. Čili prakticky vy dva jste vrstevníci. No, to znamená, že kdybyste tady vy dva seděli jako manželé, tak by to vlastně bylo Ivoš normální. Ivoš mě dožene. To těžko. Jak to? To se nedá dohnat. Ale prosím vždycky tě, začíná. Budeš o 2 roky. No, no vždycky budeš o 2 roky. Že bude mít těch 80. No, jo, to tě dožene, to tak je, ale nikdy tě nedožene tak. Ano, tetičko, Ludmilko, my se můžeme díky vám vrátit do Hejdina dětství, kdy ji Ivoš ještě neznal, kdy ji klofnul. Jaká to byla holčička? Já ji úplně vidím tak, jako jak už zpívala někde ve sboru, jak otravovala všechny, že jim chce zaspívat, tančila. Povídejte. Pane Cibulka, ona zpívala v 5 letech, vzala si pařečku. Ano. Můj syn, jako je starší, měl teď letos 59 a jeho měla jako Chladila a ona byla jako Simonova. A já už teď si Hejdo vzpomeneš, co jsi to zpívala. Jasně. My dva a čas. Jo. Na tom gauči já jsem úplně rostla. Pak jsme byli na chatě a přišel stric jako od mého manžela a on, že si zaspívá, tak dostala 5 korun a tam zpívala pořád. To je honorář, no pak se mi to zalíbilo. 5 roku. No a pak ona šla do dětského sboru na základce, že? To byl ten... No jasno, ne, tak mamka mě vzala do lidové školy, že jo? To já vím, že jsem tam chodila... tančila, zpívala, na klavír hrála, no, všechno možné. A byla nadaná a byla hodná holka. Byla hodná holka. A i děcko bylo hodné. No ale ona vyrůstala z brachu, který byl starší o 11 let. Mm-hmm. A Tomáš jako můj syn o 6. Oni jsou vždycky o 6. No tak oni ju dost jako tak zlobili, no. A strašili ju různě tam před chatou. Že letí čmelak nebo co ona věčela jak na lesy. A hlavně jak jsem něco upekla, tak už jsem musela dělit tacky. Ona se jenom otočila, oni to snědli. No, takže ona měla také dětství. A strašně. No ne, tak my jsme jezdili na chatu, že jo. Ano. Moje maminka byla učitelka hudby, takže nás vždycky, nás děti, prázdniny, jako mě, no. Tomáše a mého bráchu, to je vlastně bratranec, my jsme vyrůstali skoro jako sourozenci, nebo ne, jako sourozenci, do dneška to tak je, tak jsme všichni trávili prázdniny společně na chatě. Jasně. V Malenovicích. No a tam se odvíjely všechny tyhle, no, strašně mě strašili, byli zlí, když se uvařil na svačinu puding, tak mě ho sežrali, nedali mi ho, no, když jsem něco nechtěla jíst, tak mě strašili jezdcem bez hlavy, že bude kolem chaty jezdit. Jo. No, ty prostě jsi byla týrané dítě. Jo, no. Jo. Tak podívej, jak jsi se hezky vyklubala. No, na to, co jsem zažila, jsem se docela jakože vyklubala. A tak je to. A teď si to tak jakože užívám. Ne, já teď chápu už ten odpor k tomu vaření, že jako to jídlo tam jakože ne, si nikdy neměl. Tetičko, jak to vaření, to, že jste ji nenaučili, že jako tak vy vypadáte, že budete výborná kuchařka. Nevím, proč nepřipadáte. Já ráda vařím, vždycky se ptám, co mám nachystat. Teď jsem vymyslela, že přijedou, tak udělám ty odpalované pusinky jako věnečky. To mají, Ivo vždycky přijde, ale v dobrém to snadne. Kde je kolač? V
přeciní. Kde je ten kolač? A fernet. Oni mě oni dva chlasta, já ne, to řídím. On mě naučil pít, protože dovezou fernet a já jsem nealkoholik, ale s ním si dám a to je neslušné, kdyby ho nechá samého. Každý ne, večer tady si dává. Jakože. No ano. Počkej, Ivoško, jak ty to bereš, vlastně přijde teta, vlastně dá se říct, jako taková skoro tchýně, vlastně, no. Že jo, hajdina. Jak vy spolu vycházíte? To je hezký, když jako manžel a skoro tchýně jsou vlastně vrstevníci. Začátek byl děsivý. On mě nenáviděla. Mě nenáviděla, měla připomínku. Ne, pojďte, vy říkejte si to tady. To je ideální pozad před obrazovka. Měla připomínka, nenávist to nebylo. A co se vám nelíbilo, že si Heidi přivedla takového jako... Starého chlapa do rodiny. Staršího. Teď bych mohla říct starého, ale předtím to byl starší. Ano, ano. A on byl fešák. Ivoš. Jo, to já už nepamatuju. Pěkně oblečený, no tak já ho pamatuju. Kožené sako, měla se pamatuju. Bežové si pamatuju. Je to tak, nebo hněde? Tak já ho jsem viděla, no a my jsme se pak rozkmotřili. Teta mě trošku vydědila na pár let. Ale já jsem se vůli ní odstla na operaci žlučníku. Vůli mě, jo? Ano, bo jsem měla kameny z té hrůzy. Z jaké hrůzy? Co pak to je hrůza? No, tenkrát. No, tenkrát. No, ale jinak to potom přišla na vše svatek hrobu, jako posvítit. Ano. Tam jsme se sešli a spřatelili, protože člověk nemá být proti takovým. To všechno donese čas. No, vidíš to. A teď, jako je pravda, že asi předtím nikdo nepředpokládal, že nám to s Ivošem tak dlouho vydrží. No, právě, vydrží, no, jistě. Jako, jistě. To byl taky šok. My jsme průkopníci vlastně v těch manželstvích, kdy ten starší člověk si vezme tu mladou manželku. Teďka jich je plno. Teď je to běžný. No, to tenkrát nebylo. No, ale my jsme průkopníci. Nebo naopak. To je no. Pravda, no. Bylo to takové začátku divoké v naší rodině. Ale nebylo to tak dlouho. Ale to asi 3 roky. Možná ne. No, já si myslím, že jo, ale my jsme v té době my jsme trošku jako jezdili hodně v té době, takže jsme se ani neměli čas týkat s tou rodinou, ale pak se to zase dalo dohromady a pak už k nám teta chodila do Třebovic na Vánoce a už to všechno jako na pekla. No a teď jsou nejlepší kámoši tady spolu. Ale jo, já s Ivošem vycházím. Já jsem totiž přímý člověk. Já řeknu, já nikdy nelžu, tak co mám na srdci, řeknu na jazyk. Tetičko, já se divím, že jsme vás neobjevili už na začátku, no, protože teď teprve ke konci se dozvídáme ty zásadní věci, že jo? Heidi, upřímně, co tě vytočí opravdu? Tak to jsme slyšeli o tetičky. Je něco, co tě vytočí? Já nevím, nějaké chování, nějaká otázka? Jak moc mluvím? No tak, jako, no. Co tě poslední dobou, je něco takového? Nemám ráda, když mě někdo do něčeho tlačí. Když mi Ivoš řekne, měla by se naučit tam tu písničku, nebo mě... Ne, tak to já se zabejčím. To se zabejčím. A poslední dobu mě teda začíná pomalu, ale jistě vytáčet otázka, co děláte, že tak dobře vypadáte? No za to bych vraždila. Počkej, to by tě mělo potěšit přece. No, já vím, ale víš co, ono... Jako samozřejmě, mě to těší, ale já už mám pocit, že už je to takový kliše, že už ti lidi to říkají jakože z povinnosti. Jasně. Že už to, já to vím, když se ráno podívám na sebe, jak to vypadá, že co pro to všecko musím udělat a co nakoupit. Takže ano. Tahle ta otázka už mě trošku jako, za to už bych trošku jakože někoho propleskla. Ano, a zvláště, když přijde jako někdo, jako nějaký moderátor nebo novinář, uděláme rozhovor, já jsem říkala, jestli bude inteligentní ráda. Jo. On přijde a začne otázkou, co děláte, že tak dobře vypadá? To je rada pro všechny novináře, prosím vás, touhle otázkou začínejte všechna svá interview. Heidi na to vyloženě čeká. No, protože sportuje. Diváci si možná všimli, že vy tady na zahradě máte i pingpongový stůl. To tady máš jenom jako, že to dobře vypadá na zahradě? No, tak myslím, když jsme se tady nastěhovali, tak ta zahrada byla pro nás strašně velká. Jako my nejsme žádní zahradníci a nejsme ty typy, že bychom něco potřebovali. Nebyl tady bazén, tak Ivoš vymyslel, že jako si tady pořídíme jako pingpongový stůl a aby byl bytelný, že jo? Takže to přivezli nějací pánové, museli to tady zadělat a podbetonovat a to. No a až jsme ho tady měli a párkrát jsme chtěli hrát, tak jsme zjistili, že to moc nejde, že tady furt fouká. Se trošku na větrné hůrce. Tak já na něm teďka přesazuju kytičky a když máme tady nějaký mecheche, tak tam mám catering. No počkej, a máš na to vercajk jako pálku, míček? Máme všechno. Mám. Víš, proč se ptám, že já kdysi taky jako mi to úplně, jo, že bychom si tak jako, no to nevadí. A chceš si zahrát? No aspoň to budeme mít na co svít, že bychom si na závěr dnešního můžu dát dali tak mač. Jako malinko pinkly? Dali mač? No on už se trošku jakože trošku asi si sednul, že se mi zdá, že je docela nízký ne, teďka už. Ano. A nebo my jsme povyrostli duševně určitě. Ale v nejhorším si k tomu kleknem. Ale jo, jako mám míčky, mám pálky, mám všechno. Výborně, publikum máme taky, přines víno a jdem hrát pinčes. Dobře.
Tak teď uvidíte něco, co jste ještě neviděli. Ano, Heidi Janku, Aleš Cibulka, pingpongový mač. Teď po olympiádě, prosím tě, a mám pro tebe, to se dělá tohle před Pinchasem? Já nevím. Ale vypadá to úžasně. Mám pro tebe křížový výslech, odpovídej jako první, co tě napadne, jdeme na to? No. Jo, tak... kdyby prosím tě padla, jak jsme domluvili, nějaká otázka, která bude příliš impertinentní, hoď mě do bazénu. Hodím po tobě tu pálku a pak tě ještě hodím do bazénu. Jedem, jo? Jo. Nejoblíbenější barva? Vidíš to? Jak to dělám? Nevadí, nejoblíbenější barva? Červená. Výborně. Ježiš, to bych asi neměla říkat, ne? Jaký jídlo máš ráda? Maso. Co bys nikdy nepozřela? Červy. S jakým chlapem by si ráda šla na rande? George Clooney. Hezký. Jaký je tvůj nejoblíbenější český moderátor? No, samozřejmě Aleš Cibulka. Správná odpověď. Poslední otázka. Jakou zpěvačku z českého showbiznesu nejvíc nenávidíš? No tak na to ti odpovídat nebudu, ale hlavně já se návidím s každou. My se máme všichni rádi. Tak počkej, poslední otázka. Nakonec mám ještě jednu takovou mírně impertinentní otázku. Mm-hmm. A to by mě opravdu zajímalo. Jak ty to, Heidi, děláš, že tak skvěle vypadáš? A máš to. Ty jsi blbá. Ne, ty jsi blbej. Milí diváci, ovšem řeknu vám, že v tomhle vedru je to nakonec docela labůžo. No, budeme se pomalu loučit. Mějte se hezky a nezapomeňte, že opět za týden tady pro vás bude na Barandově pořad Můžu dál. A abyste se měli na co těšit, co bych vám tak prozradil. Vyrazíme za někým, koho máte opět velmi rádi, za někým, kdo má hezký baráček, nebo třeba zajímavou chalupku, ale v každém případě mám tady novou podmínku. Musí mít zahradní bazén. Tak se mějte krásně a za týden na viděnou.